Máme tady další parádní kola s berdama. Jedná se o gravelový kola, který mají výšku rávku 40 mm, vnitřní šířku 30 mm a jsou zapletený na nábojích EIE. Tyhle kola jsou pro našeho předního ultramaratonce a jsou koncipovaný tak, aby byl lehký a zároveň odolný. Ráfek je ve verzi SD, to znamená, je trochu odolnější. Paprsky berdový naopak dělají nízkou váhu a výborný komfort. No a váha? Váha tady těch kol je 1350 gramů. No a co je ještě super? To jsou tady ty fialové detaily. No a teď se pojďte kouknout, jak se takovýhle super kola zaplejtají.